Hudební klub Kotelna v Litomyšli se od loňského roku zapsal mezi místa, kde se hraje chytrý kvíz. Týmy složené z 2 až 8 hráčů se zde každé úterý scházejí, aby poměřili své síly ve vědomostní soutěži. Po každé otázce se vyhlásí nejlepší a na závěr se stanoví i vítěz večera. 4. dubna se zde konalo první kolo jarní ligy. Na mistrovství Evropy v roce 2016 se velice dařilo islandským fotbalistům, když vypadli až ve čtvrtfinále s Francií. Velmi překvapivé bylo především jejich vítězství v osmifinále. Který tým zde Islanďané po výhře 2-1 vyřadili? Tenhle kvíz vlastně pochází z Anglie, kde to lidi hrajou v hospodách, kde se scházejí a baví se. A tak to nějak ty lidi z toho chytrý kvíz.cz začali organizovat i po republice. A my jsme začali jezdit jakoby náš tým do Svitav a napadlo nás, že by to bylo fajn dělat i v Kotelně. Čili měli jste tady v Kotelně svůj tým a začali jste zatím, jezdili jsme do jiných, na jiný kvízy, do jiných měst, do Svitav hlavně třeba. No a pak jsme se rozhodli, že to uděláme tady, takže jsme požádali chytrý kvíz o moderátora a dodání toho kvízu a je to pravidelně už vlastně rok. Napište rodové i druhové jméno tohoto pěvce. Zde chceme obě jména, prosím vás. Jinak nelze udělit bod. Chytrý kvíz je vlastně společnost, která tyhle kvízy připravuje. Běží to, řekněme, druhý rok. Běží to asi v nějakých 90 hospodách nebo podnicích v České republice. Je to speciální tím, že na každý den se generují nový kvízy, čili nehrozí, že by někdo hrál 2 dny za sebou úplně stejné otázky. Proto se i můžou hrát ty extraligy. Jak já jsem se k tomu dostal? Prostě jsem se přihlásil a teď to dělám, ne? Napište název tohoto populárního tanečního songu, který zněl ve světových rádiích hlavně na počátku roku 2017. Název písně tvoří jedno slovo. Tak schválně, kdo to zná? Pasito, pasito, suave, suavecito, no vamos pegando, poquito, poquito, y es que sabe bien, es un rompecabezas. Podniky, kde se kvízy pravidelně hrají, si zřizují místní ligy, obvykle v trvání 2 až 4 měsíců. Jarní liga v Litomyšlské Kotelně bude mít 8 soutěžních večerů. V každém z nich se odpovídá na 55 otázek v 10 tematických okruzích, rozdělených na 5 hracích kol. Po každém kole moderátor vybírá a hodnotí odpovědní lístky. My jsme se dali dohromady už na jaře, kdy to vzniklo v undergroundu, to měli prvně, tak jsme se tady vlastně s klukama, tady s Michalem a s Davidem dali dokupy a pak jsme nabalovali další lidi, vždycky, aby se měli všechny oblasti jak pokrytý. A od té doby vlastně chodíme furt. Takže to bylo loňské jaro? Loňské jaro, ano. Já jsem přímo to nezakládal, já jsem po nějaké době přistoupil, mě pozvala kapitánka týmu, Veronika. A jsem velmi rád. Takovou většinou jsou to teda Litomyšláci. Dali jsme to dohromady tak nějak, všichni se známe. A kdo chtěl, přišel. Těžko říct, jak víc, já nevím. Kdy jste založili ten tým? Tak jsme ho založili. Minulý rok? Minulý rok někdy začátkem léta. Nebo na jaře, no. Původně jsem byla úplně na začátku náhradník. A pak jsem se stala stálým členem a je to zábava, je to setkání jako s přáteli každý týden, je to fajn. Při startu jarní ligy v klubu Kotelna zároveň proběhlo slavnostní vyhlášení výsledků ligy zimní. 5 z 13 přihlášených týmů se zúčastnilo pouze jednou, 6 družstev se naopak zapojilo do všech 10 kol. 3. místo obsadil Centrální mozek lidstva, 2. byl tým 100% Smetana. 1. místo v zimní lize patří týmu Power Off. Máme tady přes dějepis a přírodu, pak tady máme sportáka samozřejmě, ten máme sport úplně zmáklý a zeměpis, tady máme fyziku, chemii, tady máme hudbu. A pak prostě tak všechno možný. Profesně, no. Máme tady jedno, co dělá? Osvětlovače technika. já dělám ve stavební firmě. Pak tady máme 2 lidi z HRGčka, mateřská dovolená, muzeum.
Ty kvízy tady probíhají každý úterý, pokud se něco nezmění, není tady jiná akce, tak se to přesune na jiný den, ale pravidelně každý úterý. A přihlásit se může na facebookové události jakýkoliv další tým, je tady kapacita až 12 týmů, většinou se účastní 8 až 12 týmů. Ten nový tým už by přišel o body, které mohl získat v těch prvních kolech, ale přihlásit, jasně, ale přihlásit se může, první tři místa jsou taky bodované, všechny místa jsou bodované do té ligy, ale ten večer můžou taky vyhrát, když se umístí první, druhý, třetí, tak získají nějaký ceny. Chytrý kvíz se hraje po celé České republice, takže existuje také celostátní liga. Nesoutěží se v ní ale zvlášť. Týmům se jednoduše eviduje skóre v místních ligách. Litomyšlská družstva patřila v nedávno skončené extralize mezi špičku. Jaký zatím máte výsledky? No velmi dobré, protože vlastně když to tady začalo v Kotelně, tak jsme vyhráli tady Kotelňáckou ligu a zároveň jsme vyhráli i celorepublikovou ligu. A teď druhou ligu v Kotelně jsme opět vyhráli, takže my to hodnotíme velmi kladně. V těch kotelnických ligách se držíme, myslím, že na bedně, v prvních třech místech. A co se týče extraligy, tam jsme letos skončili čtvrtý. S tím, že před náma byly ještě dva týmy z Kotelny, takže my jsme ji obsadili úplně, skoro vlastně, kromě prvních Pražáků. A jinak no, snažíme se držet nahoře. No. Po prvním kole jarní kotelňácké ligy se zatím dělí o první místo týmy 100% Smetana a Power Off z 9 body. Vyhlášení výsledků ligy zde proběhne 30. května. Kotelna v Litomyšli je ovšem hlavně hudební klub, takže jsme nezůstali jen u chytrého kvízu, ale zeptali jsme se na program nejbližších dnů a týdnů. Krát bych pozval na tento pátek, kde tady budou Horký žeslíže a předkapela tady slavná ze Svitav. V sobotu drum and bassový večírek Bass for You, už druhý díl. A další víkend ve čtvrtek vlastně začneme, protože v pátek je volno, tak bude elektroswingový večírek s kapelou Move Breakers a potom v pátek AC/DC Czech Revival. Budou zvony a dělá projekce, bude všechno.